Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Co ale ona tvůrčí skupina vlastně znamená? A jak se podílela na legendárních seriálech, jako jsou Krok za krokem, Sex ve městě, Městečko Twin Peaks, Simpsonovi nebo Přátelé? Je te flou flí. Všechny pořady, které Česká televize vysílá, se dají rozdělit na dvě části. Na ty, které si televize sama nebo s pomocí jiných producentů vyrobí, a na ty, které se vyrobí jinde a televize na ně pouze koupí licenci. Jak takový nákup filmů a seriálů probíhá a hlavně, kde jsou Alena Poledňáková a Vladimír Tišnovský teď? Odpovědi na tyto palčivé otázky na vás čekají v novém dílu pořadu What the Fact, který najdete na YouTube České televize.